Milí přátelé, je večer Velkého pátku. Připomínáme si závěr tělesného Ježíšova života. Soud, ukřižování a uložení do hrobu. Tento den se už několik let schází společně tři evangelické pražské sbory ke čtení paší. Dva sbory žižkovské a jeden vršovický. Letos jsme se měli sejít ve Vršovicích. Katakombách. Ale situace nám to fyzicky nedovolila. Přeci jen ale nechceme na tuto tradici rezignovat a tak uslyšíte pašie z Evangelia podle Lukáše. O čtení se podělí tři duchovní z výše zmíněných sborů Olena Vrásková, Pavel Kalus, Matěj Opočenský a o zpěv s doprovodem písní Natálka Klasová, Tomáš Hejda a Matouš Hejl. Přejeme vám inspirativní poslech těchto lukášovských paší. Na úvod poslyšte modlitbu podle žalmu 31. Hospodine, utíkám se k tobě, kéž nejsem na věky zhanben. Pomoz mi vyváznout pro svou spravedlnost. Skloň ke mně své ucho. Pospěš, vysvoboď mě, buď mi skálou záštitnou. Buď opevněným domem pro mou spásu. Ty jsi můj skalní štít a pevná tvrz má. Veď mě pro své jméno a doveď mě k cíli. Vyvleč mě z té sítě, již mi nastražili. Vždyť jsi záštita má. Svého ducha kladu do tvých rukou. Vykoupil jsi mě, Hospodine, Bože věrný.
Amen. Pak řekl Ježíš těm, kteří na něho přišli, kněžím, velitelům stráže a starším. Jako na povstalce jste na mne vyšli s meči a holemi. Denně jsem byl mezi vámi v chrámě a nevstáhli jste na mne ruce. Ale toto je vaše hodina, vláda tmy. Pak ho zatkli a odvedli do velknězova domu. Petr šel zpovzdálí za nimi. Když zapálili uprostřed nádvoří oheň a sesedli se okolo, přisedl mezi ně i Petr. A jak seděl tváří k ohni, všimla si ho jedna služka, pozorně se na něj podívala a řekla: tenhle byl také s ním. Ale on zapřel: vůbec ho neznám. Zakrátko jej spatřil někdo jiný a řekl: ty jsi také z nich. Petr odpověděl: nejsem. Když uplynula asi hodina, tvrdil zase někdo: i tenhle byl určitě s ním, vždyť je z Galileje. Petr řekl: vůbec nevím, o čem mluvíš. A i hned, ještě než domluvil, zakokrhal kohout. Tu se pán obrátil a pohleděl na Petra a Petr se rozpomenul na slovo, které mu pán řekl: dřív, než dnes kohout zakokrhá, zapřeš mne třikrát. Vyšel ven a hořce se rozplakal. Muži, kteří Ježíše hlídali, posmívali se mu a byli ho. Zavázali mu oči a ptali se ho: hádej, proroku, kdo tě uhodil? A ještě mnoha jinými slovy ho uráželi. Jakmile nastal den, shromáždili se starší lidu, velekněží a zákonníci, odvedli ho před svou radu a řekli mu: jsi-li Mesiáš, pověs nám to. Odpověděl jim: i když vám to řeknu, neuvěříte. Položím-li otázku já vám, neodpovíte. Ale od této chvíle bude syn člověka sedět po pravici všemohoucího Boha. Tu řekli všichni: jsi tedy syn Boží? On jim odpověděl: vy sami říkáte, že já jsem. Oni řekli: nač ještě potřebujeme svědectví? Vždyť jsme to slyšeli z jeho úst. Tu povstalo celé shromáždění a odvedli ho k Pilátovi. Vznesli proti němu žalobu: podle našeho zjištění rozvrací tento člověk náš národ. Brání odvádět císaři daně a prohlašuje se za Mesiáše krále. Pilát mu položil otázku: ty jsi král Židů? On mu odpověděl: ty sám to říkáš. Pilát řekl velekněžím a zástupům: já na tomto člověku žádnou vinu neshledávám. Ale oni na něj naléhali: svým učením pobuřuje lid po celém Judsku. Začal v Galileji a přišel až sem. Jakmile to Pilát uslyšel, otázal se: zde je ten člověk z Galileje? Když se dověděl, že podléhá Herodově pravomoci, poslal ho k němu. Protože Herodes byl právě v těch dnech také v Jeruzalémě. Když Herodes Ježíše spatřil, velmi se zaradoval. Už dávno si ho totiž přál vidět, poněvadž o něm mnoho slyšel a doufal, že uvidí, jak dělá nějaký zázrak. Kladl mu mnoho otázek,
ale on mu na nic neodpovídal. Byli přitom i velekněží a zákonníci a neústupně na něj žalovali. Tu se od něho Herodes se svými vojáky pohrdavě odvrátil. Vysmál se mu. Dal ho obléci ve slavnostní šat a poslal ho zase k Pilátovi. Toho dne se Herodes a Pilát stali přáteli. Předtím totiž bylo mezi nimi nepřátelství. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Byl jsi tam, když bděl v Getsemane sám. Byl jsi tam, když bděl v Getsemane sám. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když bděl v Getsemane sám. Byl jsi tam, když na kříži skonal pán. Byl jsi tam, když na kříži skonal pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když na kříži skonal pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Pilát svolal velekněze, členy rady i lid a řekl jim, přivedli jste přede mne tohoto člověka, že pobuřuje lid. Já jsem ho, jak vidíte, před vámi vyslechl a nezhledal jsem na něm nic, z čeho jej obvinujete. Ani Herodes ne. Vždyť nám ho poslal zpět. Je zřejmé, že nespáchal nic, proč by zasluhoval smrt. Dám ho na místě potrestat a pak ho propustím. Ale oni všichni najednou křičeli. Pryč s ním, propust nám Barabáše. To byl člověk, kterého uvrhli do vězení pro jakousi spouru ve městě a vraždu. Tu k ním Pilát znovu promluvil, neboť chtěl Ježíše propustit. Avšak oni křičeli, na kříž s ním. Promluvil k ním potřetí, čeho se vlastně dopustil? Nezhledal jsem na něm nic, proč by měl zemřít. Dám ho zbičovat a pak ho propustím. Ale oni na něm s velikým křikem vymáhali, aby ho dal ukřižovat. A jejich křik se stále stupňoval. A tak se Pilát rozhodl jim vyhovět. Propustil toho, který byl vsazen do vězení pro vzpouru a vraždu a o kterého žádali. Ježíše vydal, aby se s ním stalo, co chtěli. Když jej odváděli, zastavili nějakého Šimona z Kyrény, který šel z pole, a vložili na něho kříž, aby jej nesl za Ježíšem. Za ním šel veliký zástup lidu. Ženy nad ním naříkali a oplakávali ho. Ježíš se k ním obrátil a řekl, dcery jeruzalémské, nade mnou neplačte, plačte nad sebou a nad svými dětmi. Hle, přicházejí dny, kdy budou říkat, blaze neplodným,
Blaze těm, které nikdy nerodili a nekojili. Tehdy řeknou horám, padněte na nás a pahrbkům přikryjte nás. Neboť děje-li se toto se zeleným stromem, co se stane se suchým? Spolu s ním byli vedeni na smrt ještě dva zločinci. Když přišli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jej i ty zločince. Jednoho po jeho pravici a druhého po levici. Ježíš řekl, Otče, odpust jim, vždyť nevědí, co činí. O jeho šaty se rozdělili losem. Lid stál a díval se. Členové rady se mu vysmívali a říkali, jiné zachránil, ať zachrání sám sebe, je-li Mesiáš, ten vyvolený Boží. Posmívali se mu i vojáci, chodili k němu, podávali mu ocet a říkali, když jsi židovský král, zachraň sám sebe. Nad ním byl nápis písmem řeckým, latinským a hebrejským. Toto je král Židů. Jeden z těch zločinců, kteří vyslali na kříže, se mu rouhal, to jsi Mesiáš. Zachraň sebe i nás. Toho ten druhý okřikl, ty se ani Boha nebojíš, vždyť jsi sám odsouzen ke stejnému trestu. A my jsme odsouzeni spravedlivě, dostáváme zaslouženou odplatu, ale on nic zlého neudělal. A řekl, Ježíši, pamatuj na mne, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl, amen pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Bylo už kolem poledne. Tu nastala tma po celé zemi až do 3 hodin. Zatmělo se totiž slunce. Chrámová opona se roztrhla v půli a Ježíš zvolal mocným hlasem. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Po těch slovech skonal. Když setník viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl, tento člověk byl v skutku spravedlivý. A ti, kdo se v celých zástupech sešli na to podívanou, když viděli, co se stalo, odcházeli bíjíce se prsou. Všichni jeho přátelé stáli opodál, i ženy, které Ježíše doprovázely z Galileje a všechno to viděli. Členem židovské rady byl muž jménem Josef, člověk dobrý a spravedlivý, který nesouhlasil s jejich rozhodnutím a činem. Pocházel z židovského města Arimatie a patřil k těm, kdo očekávali království Boží. Ten přišel k Pilátovi a požádal ho o Ježíšovo tělo. Sňal je z kříže, zavinul do plátna a položil do hrobu, vytesaného ve skále, kde ještě nikdo nebyl pochován. Byl pátek a začínala sobota. Ženy přišly s Ježíšem z Galileje, šly za ním, viděli hrob i to, jak bylo tělo pochováno. Potom se vrátili, aby připravili voné masti a oleje. Ale v sobotu zachovali podle přikázání sváteční klid. Thank you.
modleme se. Pane Ježíši Kriste, přimlouváme se v tuto chvíli za tvoji církev. Prosíme tě bez rozdílu za církev po celém světě a za všechny, kteří vyznávají tvé jméno. Prosíme, doveď svou církev k jednotě, abychom se soustředili více na to, co nás spojuje, než na to, co nás rozděluje. Prosíme tě také za tvůj vyvolený národ, který tě nepřijal, a za všechny, kdo věří v jediného Boha. Prosíme tě za všechny, kdo tě našli a připravují se na křest. Prosíme také za ty, kdo tě neznají, za všechny bez vyznání. Modlíme se za ty, kdo trpí, protože tobě záleží na všech lidech a protože jsi přišel pro všechny. Prosíme tě za všechny opuštěné, staré a nemocné. Prosíme tě za všechny pečující, za sestřičky, za lékaře. Prosíme tě, povzbuzuj všechny, kdo mají úzkosti a strach. Strach o své blízké i o sebe. Prosíme za vojáky ve všech armádách světa. Za vězně ve všech věznicích světa. Prosíme za lidi na cestách a bez domova. Prosíme tě za ty, kteří trpí svou bezmocí. Ale naléhavě tě také prosíme za ty, kdo mají v rukou moc. Daruj jim moudrost a spravuj jejich úmysly, ať zachovávají pokojné časy. Amen. Vyprosme si požehnání. Těžko říct, jaké dny nás čekají, ale ať vám v nich určitě neschází Kristova milost. Vždyť bez ní by náš život stál pevně leda jako dům na písku. Těžko říct, čeho se kdy zalekneme a co nás rozesmutní. Ať vás vždycky podrží Boží láska, díky které nejsme sami ani ve smutku a trápení. Těžko říct, jaké úkoly nás kde čekají, kdo nás bude potřebovat a co je třeba udělat. Ať vás vždycky vede přítomnost Ducha Svatého, abyste neklesali pod tíhou zbytečných úkolů ani neúnosných břemen, ale abyste poznali a našli, co je dobré, bohumilé, dokonalé a obnovili tím svou mysl. Amen. A ještě chci navázat na úvodní slova Matěje Opočenského a i za náš žižkovský sbor vám chci popřát nadějné Velikonoce a vyjádřit naději, že se příští Velký pátek sejdeme opět podle tradice společně. Thank you.